en el bosque de Anekakanekulo. No, ale mě projedají do vesnici, kurva, ale. Do píče, toto je za nějakou krávu, to svezu domů. Našel to dobrý. Nastupte si, paní. Svezu domů. A vy chcete do města asi, ne? Dobrý, tak to vezmeme rychlejší cestou. Jaj, kurva. To prdel. To nevypadá dobře. Jo. A já. Uletíme zás. Až se vyjebeme za autem zás. Dobrý, pojďte paní za mnou. Prdeli, vezmeme tady ten trýskáč, že volný, vůbec jste se neptýte, že jsem to vzal, není to ani moje. Vítáme. Vítejte. Gáďolena. Airline. Dojďte tady počkáte, vole, ty dostat páka. Poletíme tam. Podímat porák. Slintání si znamená, no. Připravte si padáky a prdely. Nastavte vy, gáčové. Dobrý, přistáli jsme na 3 kola. Tenhle skútr je jedinečný. Šedečka je udělaná z kůže zebrý prdele. Ne. Potom vás tam možná znásilní pes, ale to už není můj problém. Bam. Jedeme dál, chtějeme na Čívavy, protože se nám to líbí dál. Ty vole, ta garáž, to je nezaví jak moje prdel. Tak jsme tady, vole. Tady pojďte sem. Teďka tisknete agenci. Tak paní, tady má rychle prolezet to sem. Paní Gryffindová, vole. Jo, tady ten muž z Mexika, takže je nelegální. A tady ta paní, to je blondýna, ta vám nic neudělá, ta tady jenom sedí. No, akorát ona je blondýna, tady ten muž. Vůbec ho nevšimejte, je to největší koko na světě. Protože je to gáčo. Kam jdete? Váš pes má asi silnou erekci. Dívej, co to tam máte za čivavu, vole. Máte jako nadrženou. Tady nahoře. Kurva, tak kde jste do píče? Se posaru. Dobrý, můžeme pokračovat dále. Tady to oborca. Je frajer, protože to je taky cigán. Tady ten borec, nejlepší člověk na světě. Protože vám prodává jakoukoliv zbraň a jakýkoliv obušek a jakýkoliv dělda.